Hezké Aško, Valentína, holky. je ahoj a máme nějaký špatný Co? obraz. No to je jakože šerovastý. Možná ty máš čočko s pičky špinovou. Kdybych to měla já. Ty máš asi od Sašenky, no, vidíš? No, Sašenka se mi hrábe. Ahoj tak. Lidičky, řekni ahoj lidičky. No Saška se sprchovala, tak trošku tam cákala. No a dneska jsme měli jet paní doktorce a... Bohužel nejdem, protože paní doktorka má plnou čekárnu samých nemocných, takže říkala, ať nejedeme, protože Saška je zdravá, tak ať radši zítra přijedeme, ať něco nechytne. Takže tak, takže my dneska pojedeme na návštěvu za Eliškou asi, víš, měli jsme jet zítra, zavoláme Elišce. Saš. Takže už Saška rozbila flašku, asi pátou. Hodila s ní po zemi, na zem, takže je má rozbito, takže nebude mít ani flašku, nic, protože všechno ničí. Je to ničitel. Co? Tak řekni něco. Tak vám holky něco natočte, nicméně tady má kytičku, která rozkvete v krásnou ružičku. A máte tady ještě srdíčko, mě. Srdíčko jsem vám tady ještě koupil. To si myslím, že státe obě holky, ne? Ano. Obě holky. A ještě si něco samozřejmě kupte. Je. Tady máme pro paní doktorku jo, a sestřičku Valentinovi a taky. Čokoládičky. Můžeme ještě ukázat ti, což vlastně původně byla tajuška, je to tajušek. Je to kocourek? Já nevím, jestli už si to říkal ve videu. Jak... A u tebe ne? Tak na? Řekni si to sama trošku k tomu. No, stala se nám taková věc, že jsme dali kastrovat tajušku. Našou kočičku, nakonec volal pan, nebo volala sestřička, od kdy máme tu kočičku, tak jsem říkala asi od dubna nějak. No, tak jsem se ušlekla, jestli se něco stalo, říkám, nějaký problém, něco se stalo, že jsme čekali strašně dlouho, v 8 jsem ji odvážela a vlastně volala o půl jedný. Předtím, když jsem mě dávala kocourka kastrová, tak po 3 hodinách pro ní jsem jela. Takže už jsem se lekla, jestli se něco nestalo a nakonec mi paní sestřička řekla, že není to kočička, ale je to kocourek. Takže jsem se z toho zděsila a říkám, jak je to možný. A ona no, že měla, že měl kuličky prostě v příště. Takže my jsme od malička mysleli, že to je kočička a nakonec to je kocourek. Takže takový hezký zážitek, víš? Zasmáli jsme se tomu. Jo, víš? No, takže tak. A jinak, říkám, pojedeme na návštěvu za Eliškou a zítra pojedeme paní doktorce na kontrolu pro CEPu. Ano, co tam máš? Ukaž. Je, co tam máš? Saška moc má ráda se natáčet. Asi to bude malá youtuberka. Co? Řekneš něco? Řekni, že jsem se dělá caky-caky, já mám úplně mokrý vlasy. Protože jsem myslela, že je v bazénu, takže tam plávala a blbla. No. Tak řekni. Tak zatím. Pa, pa. Pošli pusu. Udělej pusinku. Pošli. Tak šikulka. Tak zatím. Pa. A máme tady změnu holky. Můžeme to říct, jaká je změna? Změna je taková, že jedeme až zítra, protože Monika vlastně dneska má domluvenou návštěvu, takže jedu na návštěvu, takže zítra od paní doktorky pojedeme. To ale můžete nám holky třeba natočit, co dneska takhle děláte, já půjdu ještě natáčet a můžeš natáčet, ale víme, že Šašulka už teda si odnáší no, tady. Máme balíčky, že jo, a Šašulka už se tomu hrábe. Takže nám natočte dneska něco pěkného, zábavného, ať se trošku... No. Odreagujeme. Yes. Ahoj lidičky, zamávej, Saši, zamávej. Mávej. Máváš? Máváš? No zamávej. Máváš? Takže nemává, Saška, kouka. No, takže dneska konečně už jdem tu. Paní doktorce, budeme mít kontrolu v roce a půl. Teď nejsem si jistá, jestli bude nějaké očkování. Ptala jsem se kamarádky, ta už se nepamatuje. Takže se necháme překvapit.
a zajedeme na nákup. Hurá za Eliško, pojedeme do Mejta, do Vysokého Mejta. Takže jsem ráda, že holky se budou moc hrát. Doufám, že se jí víc kamaráděj, už jsou takový větší. Hlavně ta Saška, že jo? Ta vždycky přijde, tak se hraje sama spíš, nikoho se nevšímá. No, tak bych chtěla, aby se víc kamaráděj. Sašuli, řekni nám něco. No, řekni. Jako tu budeš takhle koukat, nic nám neřekneš. Tak nic. Takže budu vás informovat, jak jsme dopadli. Lidička, alež dalos. Lidičky, už máme po kontrole. Dělali jsme test na autismus. Vlastně jsou tam otázky a odpovídáte ano nebo ne. Třeba takové věci, jestli mala ukáže na předměty a prostě jestli se dívá tím směrem jako vy a tak dále, takže všechno je v pořádku, zaplať pánu, jsme zdraví. Jinak váží 9 kilo, takže moc nevážím, ale na to, jak lítá, tak já si myslím, že je akorát a je drobná. Mě doktorka říkala, že je to v pohodě. A jinak vyváděla, hrozně křičela, brečela, říkala du, že chce jít pryč. A teď tady sedí jak kakabus. Naše paní doktorka tam nebyla, byl jenom zástup, ale taky strašně hrozně hodná paní doktorka. Příjemná, takže ještě jsme jim dali dareček, bonboniéru a kafičko k Valentínu, ať si holky dají. Vy? Zas nic. Takže kontrola až za rok a půl, Saši. Máš klid? Máš radost? Yeah. Tak a my teď jdeme do obchodu. Jdu koupit tady zákusky od jednomu chodňáku. Tam dělám moc vyrábí moc dobré zákusky. A takže máme zákusky, kafičko máme. A letíme na návštěvu za Eliškou. Letím, papa. Je tam ještě něco, Sáško? Je to dobrý? Takhle pěš mlíko. Sašuli. Sášenko. To je dobrota, viď? Sášenko. Jo, ještě. Jo. Stačí? Už tam nic není, Saško. Takže Saška sama se otevřela mlíko. A takhle se tady pě. No. Je, Sašku, ukáž. Už tam nic není, Sašku. No už není, už stačí, ne? Saš. Ježiš, ty máš všude to mlíko. Není, viď? Není? No, a kde máš ponožku? Mlíko všude. Dobrý? Je to dobrý? Saši. Ještě? Už není Saško mlíko. To zas nebudeme otvírat další mlíko. To už nedáš takhle. Ach jo. Ahoj lidičky. Sašenko jde kam? Papa? Sašenko, řekni kam jedeš. Jdi za mátočkou. Jdeme do Prahy. Ano. Možná si dáme nějaké jedlo někde. Za chvíli se nám blíží termín výročí 24 let. Ano. Ty seš dobrý. Ty umíš počítat. Tak. Takže my jedeme. Sašenka zpátky bude řídit. Sašenko, jak seš na tom? Pijem se s tatínkem? No. Co to bylo? Nic dobrý.
Šejkem. Ježiši, to jsem tam stíc nevěl. Jo. Tak, dobro, dovidíme. No, já jsem původně chtěla, teda ty o tom ani nevíš, já jsem původně chtěla dneska udělat stream, ale nevím, kolik se vrátíme. No. Kvůli tomu, že dneska je přesně rok. Tady. A víme čeho? Jo, víme? Nebo bychom ještě mohli udělat štěňátka. Takže jsem s váma chtěla pokecat, samozřejmě štěňátka. Ukážu, už koukaj, už mají otevřené očička. A ten jeden je to, ten cválík, tyjo. Veď, ten je krásný teda. Ale ona, ta Finka, je moc hodná maminka, ta je pořád, kde mi fot u nich je. Takže se nedívám, že jsou takové ty cválíčky naše. To je širom, má já se budem tady pobleju. Tak chceš řídit? Ne, dobře. To se prostě mám kobouk, protože já pak zpátky pojedu na koni. No, ty možná tam i pojedeš. Se možná pak vystřídáme. Protože já nemám ráda tam parkovat. Ne, já parkovat nemám ráda v tom muzeu. Tam to je hrozně úzký. Na zdraví! Takže to stopneme. A ještě dneska, s kým se potkáme? No? Ještě. S chomáčem. Takže zatím jdem informovat. A kde je Saška? Kde je Saška? Zamávej. No. A dole je Václavské náměstí. A je tam duplex a táta tam brzo půjde na káves. O to nevím, jestli ho pustím, nevím. No. Tak, aby se nepustili činnosti. Ale, tak. Kde jste, holky? Sašinka pade metra. Mama. Kam jedeme? Metrem, za mátečkou. Mátečkou a za chomáčima. Jo, ty musíme prasnout na nička. Koupili jsme tady, tohle jsme koupili. Nevím, co to je, ale je to nějaká vůně. Laničko, happy birthday. Happy birthday. Rychlost kolik? A již máme večer, Sašenka pojede pápa, kde pak je Miruška, nevidíme. Ne, Matočka schovaná. Matočka, takže to bylo krásné, výživné, popřáli jsme léně, můžu říct 35 nám. To jsme tady zdrželi, máme skoro 7 hodin, takže si jedlo, pitíčko, vyspali jsme se. A pojedeme pápa. Museli jsme počkat na tuhle tu princeznu, až se vyspí, aby jsme mohli jet. Je, ty máváš, jo? To je náš, není to náš váček? Nevím, kam jedeš. Tak my musíme teda ještě Václavák a v muzeu máme autíčko. No, musíme tam kousek od Václavák. Autíčko. A dneska bude Sašenka řídit. Brum, přijdi. Budeš? Brum. Tak a dneska si dáme už takový společný večer, kdy my vlastně budeme provádět spolu kaš, večer. Kaš, papa. Tak jak tady bylo vynikající, nevím si to zarestaurovat. Jo. Na Vyšehradě. Jam, to bylo dobrý. Fakt jako, že, fakt jako nice. Obsluha, nejsouvní. Pojď vás kvěl tím větra. Tím děláš otvírací open výzka. Takže tady můžeme pochválit ti. Jam, doporučujeme. Fakt jsem se pochutnal. A rychlý, a to miluju, to bude rychlovka, že tam nečekáš, perfekt. Takže my sami stopím a pojedeme metrem, váčkem, koláčkem.